Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska mám připraveného něco docela speciálního, že už delší dobu mám doma tohle endurový kolo, je to vlastně stejný kolo, na kterým jezdím klasický enduro, to znamená Rose Bikes, Root Miller. A dneska bych chtěl z toho kola zkusit postavit takový slopeduro, to znamená kolo, který bude trošku víc na skákání, víc na triky. Jsem na to hodně zvědavý, jak se to povede, takže pojďme do toho. Jak jsem říkal, tohle kolo mám doma už delší dobu. Je to v podstatě poslední předprodukční prototyp toho kola, který v podstatě už byl stejný jako to kolo, který se dneska prodává. S nějakým způsobem zůstalo u mě, takže mám tu možnost zkusit ho představit na to slopeduro. Tenhle ten rám je v M-ku, to znamená, je to menší velikost, než na který jezdím klasicky, což by mělo být docela dobrý. Samozřejmě tohle kolo je normálně na 29, takže první věc, kterou jsem udělal, dal jsem na to 27 kola, takže celý to kolo je teďka nižší, mělo by být snad trošku obratnější, hravější, takže uvidíme, jak tohle vlastně bude celý fungovat. No a máme tam připravený další změny, takže teďka jsem tady na Žižkově, půjdu za Kubou Dvorským do Pavé Cycles a zkusíme to kolo překopat a pokud se to všechno povede, tak doufám, že i dneska budeme na něm jezdit. Tak jdeme na to? Jdeme na to. OK, takže teďka k tomu, jaký teda je ten plán. Jak už jsem říkal, první věc, kterou jsem udělal, místo 29, jsem tam dal 27, takže celý to kolo si docela dost sedlo, takže jsem zvědavý vlastně na to, jak to celý bude fungovat. A celý tenhle ten projekt je takový pokus, takže je to s nejistým koncem, bych řekl. Každopádně, máme další věci, které tady chceme udělat. Mám tady už připravený single speed, takže bude tady jenom jeden převod. Vyměníme tuhle přehazku za nějakou s kratším ramínkem. Takže to bude jedna z věcí. Další, i ta teleskopická sedlovka půjde pryč. A taková asi největší nebo nejzásadnější změna bude ta, že potřebujeme to tady poladit, aby jsem mohl dělat bar spiny, tail whipy. To znamená protáhnout jinak brzdy. Budeme tady mít vhodně míň těch hadic s tím, že bude ta sedlovka i přehazka pryč, takže to bude asi takový největší úkol, který nás čeká. Samozřejmě přitom vyměníme i nějaký ty komponenty, představit řídítka, samozřejmě za věci od fanu, vidlici, za RSTčko, tak aby to bylo všechno, jak to má být. To začíná být seriózně. Pepa, Josef, Pepe. No. Ne, to musí být autentický. Tak to je stejný, a koukám, nic nedělá. Ruce v kapsách. Jo, moje práce. To mi jde. Ale umíš to dobře, jakoby. Tohle by zbytečnosti sundáme. Pryč s tím, to nechceme tohle. Narazili jsme teda na takový problém, co se týče těch brzd. Co problém? O co se jedná? Hele, jedná se o hadice, které nedostačují na dostatečný počet bar spinů, který si představuješ. Takže v rámci toho, že je to takový pokus, tak aby jsem prostě potom mohl vyměnit třeba i představé z řídítka, nějak to ještě překopat, tak na ten první pokus tam teda necháme jenom zadní brzdu, vychází to na dva bar spiny, což teďka asi na nějaký první test bude dostačovat. Takže to je situace s těma brzdama. No a tady už máme připravenou teda přehazku, která bude vlastně sloužit jako napínák. Přední vodítko řetězu jsme tam přidali ještě od fanu, takže tohle to už máme připravený, takže teďka stačí už jenom tam dát řetěz a bude to v podstatě asi připravený na první test. Mi to tam napni pořádně. Tak co na to říkáš? Hele, za mě dobrý. Tyhle, dobře to vypadá, co? Líbí se mi to, ty to otestuj dneska, tak doladíme přední brzdu a
Myslím si, že to bude dobrý kolo. Snad ti bude sloužit. Tak hele, já myslím, že vizuálně se to naprosto povedlo, že je to úplně úžasný. Já jsem z toho fakt nadšený, jak to vypadá. A jsem zvědavý na to, jak to bude jezdit. A proto jsme samozřejmě na tomhle spotu, kde je spousta skoků, kde většinou právě lidi jezdí spíš na endurových kolech. Takže tady by tohle kolo mělo být jako doma. Pojďme vyzkoušet, jak se na něm teda bude jezdit. Takže první testovací jízda na tomhle novým Slope Dairu. Jedem. Skočky, jo. Yes. Je to dobrý, je to super. Mám pocit, že ty 27 to kolo jakoby pocitově prodlužujou trochu, takže je to docela dlouhý. Ale jinak si myslím, že jsme to docela trefili, co se týče celého toho nastavení. I to pružení mi přijde, že mám docela dobrý na takovýhle skočky. Je to fakt zábavný, takže určitě jdu dát víc jíst. Jedna z důležitých věcí samozřejmě na takovémhle slope duru je to, aby člověk mohl protáčet řídítka na nějaký bar spiny, tail whipy. Takže teďka to si myslím, že je ideální tady na tom malém step upu mohl zkusit první bar spin na tomhle s tom novým kole. Dobré, tak to zafungovalo. Nevím, jestli to víte třeba na takovém větším kole, vždycky tady ty bar spiny a tyhle ty věci jsou prostě těžší proto, že vlastně to kolo je větší, má větší odpor, samozřejmě je těžší tím, že je tam velká guma, tady máme širší řidítka, který asi ještě budu muset trošku zkrátit. Takže je to opravdu trochu něco jiného, než prostě třeba na dirťáku. Každopádně, tohle zafungovalo, bylo docela v pohodě. A abych se s tím kolem trošku zžil, tak si dám pár nějakých takových jednodušších triků tady na tom step upu, tak to si dáme ve slow-mu. Jsem se zahřál pár nějakýma základníma trikama a teď si myslím, že bych si mohl ještě dát nějakou lineu, protože jich tady spoustu. Ale to je super. Na takovýmhle kole je to naprosto geniální. Chtěl by to ještě trošku větší skoky, ale tak na to ještě přijde někdy později. Přesunuli jsme se ještě o kousek dál na takový trochu větší step up. A předtím jsem mluvil o tom, že to kolo mám připravený i na tail whipy. Zatím žádný tail whip nepadnul. Vždycky na tom velkém kole je to trošku takový strašidelný, trošku složitější. Ale myslím si, že tohle je docela dobrý skok na to, takže pojďme zkusit dát tail whipáka. Protože to kdyby padlo v tomhle videu, tak bych měl fakt radost. Hrozně se mi to splašilo na zadní. Jo, to bylo šílený. Tak to ještě asi repete, doufám, že tohle dám trošku líp teda. Yes! Super!
jako žádný úplný krasavec to nebyl, ale myslím, že to beru. Dobrý. Tak jo, hele, já myslím, že to byl naprostý úspěch, že ta stavba se povedla. Musím říct, že ježdění na tom kole mě super baví, je to fakt zábavný. Takže určitě můžete čekat další videa na tomhle kole, protože teďka v příštím týdnu mám v plánu dvě minimálně takové akce, kde se zrovna takovýhle kolo bude hodit. Určitě samozřejmě budou tady nějaké další úpravy, minimálně tam bude přední brzda, možná ještě trošku pozměním ten kokpit, takže ten projekt Slope Duro určitě bude pokračovat. Tak jo, hele, to je všechno z tohohle videa, já doufám, že vás to bavilo a mějte se pěkně. Zatím, čus!